Miro, sakra, co se tu děje? A ty to nevíš? No to teda nevím. To přece tvůj druhej tatrovácký sraz. Jo sakra, já na to málem zapomněl. Aha. A co to je to zelený sráče? No to jsou přece 805. Vážně? Ano. A neupojím se nějaký prohlídnout? A můžeme se podívat třeba na ty tvoje? No, to bychom i mohli. Začneme o té tvé? Třeba. Tak popojdeme. Toto je naše první Tatra 805. Vysoká, přezdívaná neděle. Taky Maxi. A taky Maxi, který zažil hodně zážitků. Ano, ano, toto auto zažilo mnoho zážitků. Kolik je rekord lidí měl? Na spaní 6. A taky si zapomněl, že to je nejvíc zničený auto z celého týmu. Všichni se v tom naučili jezdit. Takže celý podvoz je kompletně nefunkční. Další vůz je můj valní, který jsem pořídil před 11 lety. Dřevařský závodu Čkyně. Který už jsem dvakrát renovoval, protože byl původně hasičský a teď už je v originál vojenské verzi. Nyní se nacházíme v dalším voze, který je majetkem našeho kamaráda Karla, přezdívanýho Píčuse. To je vlastně první rodovo milenec. Tak. Z dobrý začínal pracovat. Je to vlastně spoluzakládající člen tohoto klubu. Člen takzvaného pevného tvrdého jádra. A toto je jeho bejváček. Přestavěnej z Tatry, který jinak se jmenuje Duha. Je to přezdívka, jinak tady se třeba povšimnout krásného krbu a této leštěné tyče. Já nevím, jestli ještě potom zapni bude možnost něco filmovat, ale myslím si, že takový Karel kolem tyče, to by byl krásný materiál pro naše záběry, ale uvidíme, necháme se překvapit. Kolik bude rumu? Obvykle stačí 3. Čí to je auto? Tak tohle ten Třinec, taky radiostanice, patří našemu kamarádovi, náš Pepa Žilva kamarád. Co s náma taky jezdí rád. Co s náma taky jezdí rád. A ty vysvětli, jak vznikla přezdívka Pepa Žilva. Přezdívka vznikla tak, že Pepa Žilva kamarád, než se naučil řadit, tak řadil hrozně bídně. A kdo jezdil s 805, tak ví, že se tam řadí fakt bídně. A Pepa byl do všech kopců nejpomalejší, takže tím pádem vznikla přezdívka Pepa Žilva.